Krásné sváteční odpoledne, vážení přátelé, a dovolte mi, abych okomentoval několika větami a souvětími proslov vánoční poselství prezidenta republiky Miloše Zemana. Miloš Zeman se rozhodl, že nebude mít novoroční projevy a místo toho bude mít vánoční poselství, tak jako kdysi mýval Tomáš Garrigue Masaryk z Lán, a toto datum bývalo 26.12. Ani tento rok tomu nebylo jinak. Já musím říct, že pokud člověk předtím obědval, tak si velmi znechutil ten požitek z dobrého oběda. Pokud vás jídlo teprve čeká a viděli jste ten projev, tak jste u mě hrdinové, poněvadž já musím, myslím si, celkem objektivně říci, že to byl nejhorší projev Miloše Zemana za celou dobu jeho působení v politických funkcích. Rozdělil to do několika kategorií a ten projev byl delší než obvykle právě z toho důvodu, že končí v aktivní politice a mně se chce zvolat zaplať pán Bůh. Je to velmi smutné vidět člověka, kterého jste mohli milovat nebo nenávidět, mohli jste si ho vážit, mohli jste ho zatracovat pro jeho velmi kontroverzní názory, ale na druhé straně to byl člověk, který měl určitý směr, jeho kontroverzní přístup k mnoha politickým událostem, jak u nás, tak ve světě, vyvolával mnohdy rozčarování, ale byl to prostě Miloš Zeman. Z Miloše Zemana už zůstala jenom schránka čehosi až odporného, řekl bych, a to nejenom tím zevřením, za které člověk, dejme tomu, nemůže, ale hlavně tím projevem a výsměchem v podstatě obyvatelům země, které má dělat hlavu státu. Když to rozdělím na to, jak se vychválil ve svých politických funkcích, počínaje od poslance federálního shromáždění po nejvyšší ústavní funkci, to jest prezidenta republiky, tak bych tam chtěl říct si pár věcí, které vidím jinak. Určitě vidím jinak to, jak fungovala opoziční smlouva a zřízení krajů například. Protože když už teda zřizovali kraje, tak měli udělat zemské uspořádání, tak jak to bylo v době Rakouska-Uherska a následně za první republiky, protože to mělo nějaký svůj význam. Zrušení okresů považuji do dnešního dne za jednu z nejhorších politických chyb, kterou právě během opoziční smlouvy, což samo o sobě je úplně odporující si název, protože nemůžete být v opozici a zároveň mít smlouvu, buď to prostě jste v nějakém smluvním vztahu, anebo jste v opačném opozičním vztahu, takže už jenom to samo o sobě je nesmysl, ale hlavně to byl obrovský podvod a první velký polistopadový podvod politický na voliče. A to jak na voliče pravicové, to znamená ODS, tak na voliče levicové, to znamená v té době sociální demokracie. To, že poté neuspěl v prezidentské volbě, poněvadž ho podrazili vlastní lidé z vlastní partaje, tak to všichni víme, a v roce 2003 se následně uchýlil na 10 let jako jezevec na Vysočinu, psal knihy Jak jsem se mýlil v politice, musím říct, že velmi dobrá satira v té knize, kdo to četl, tak to ví, i ta druhá kniha navazující nebyla špatná a vyvolal tím velkou bouři a vždycky jednou za rok, za dva přišel s něčím neotřelým, s něčím, co zahýbalo tou politickou scénou a mělo to nějaký význam. Následně se teda v první volbě, kdy mu bylo přisuzováno zhruba 7%, tak vyhrál nad Karlem Schwarzenbergem a v druhé volbě vyhrál nad profesorem Drahošem. Dobrý, tohle to je ten politický průřez, ale začít vánoční poselství tím, že projevím sounáležitost
tom lepším případě Ukrajině, místo toho, abych začal tím, co se děje na domácí půdě a to, že jsou lidé naprosto bezprecedentně hozeni do vody a hrozí jim reálná chudoba, tak to považuji snad za největší politickou chybu, kterou Miloš Zeman udělal za 3 dekády v politice. A ne, že by mě to nějak zvlášť překvapilo, ale už přestávám rozumět tomu, proč to takhle je a komu tím chce Miloš Zeman se zalíbit. Jestli se chce zalíbit kavárně, tak se mu to opravdu moc povedlo. Na druhé straně asi bych vypíchl to pozitivní také a to pozitivní je ta náklonnost k Izraeli, protože to jsme opravdu jeden z mála států. Také za to dostal nejvyšší izraelské vyznamenání cti, které nedostal zatím žádný jiný zahraniční politik. Ale jinak teda musím říct, že mě po celou tu dobu, co jsem to slyšel a nevěřícně zíral na televizi, tak mě hrůza jímala a obcházela, protože jsem nemohl uvěřit tomu, že takto zakončí své politické působení Miloš Zeman. Zrovna Miloš Zeman. Čekal bych to u kohokoliv jiného, ale u něj tedy ne. Co se týče národohospodářství, tak se tam dopustil několika jasných faulů a dokonce nepravd. Jedna ze zásadních nepravd je to, že zvyšování úrokové sazby nesnižuje inflaci. Ono ji nesnižuje aktuálně, je tam prodleva a ta prodleva je 18 až 24 měsíců, ale jinak samozřejmě, že zvyšování úrokové sazby centrálních bank kočíruje inflaci a stahuje oběživo. To je prostě, to tak je, to bolí to, ale je to tak, nic jiného nevymyslíte lepšího. Ano, mohli bychom začít restartem, o což se pokouší Schwab a spol., a myslím Klause Schwaba a spol., ale to je jenom pro ty vyvolené. Ale když se budeme bavit o záchraně hospodářství, ekonomiky, světa a jednotlivých států, tak skutečně jedině návrat ke zlaté rezervě a krytí peněz skutečnou prací hrubými domácími produkty jednotlivých států. V tomhle tom je prostě pan profesor Švejnar v menšině a fungovalo by to ve chvíli, kdyby se tak nechovaly ostatní státy. Ale vzhledem k tomu, že Evropská centrální banka a Federální banka Spojených států amerických Fed zvyšuje skokově úrokové sazby, tak tato věc zafunguje dříve nebo později. Takže já jsem jako nevěřícně na to koukal, budu to ještě chvíli střebávat a co mě teda úplně dorazilo, tak to jeho rozloučení ve stylu jako nazdar a šáteček. To je naprosto nedůstojné hlavy státu. A opět mě to přimělo k zamyšlení toho, jestli musíme tohle snášet a jestli skutečně si musíme vybírat nejvyššího ústavního činitele tak, aby to takhle dopadlo. Myslím si, že vážení přátelé Češi, Moravané a Slezané máme rozhodně navíc. Takže tak, tolik je můj komentář k tomu vystoupení Miloše Zemana a jak říkám, budu to do večera ještě střebávat a pokud si nechcete kazit den, tak si to ani nepouštějte. Vážení přátelé, přeji vám krásný zbytek sváteční poslední den a buďte všichni ve zdraví a uvidíme se při večerních zprávách. Na viděnou, vážení přátelé.